Moje jméno je Vladimír Krajíc a jsem architektem společnosti FAKT. Cílem naší práce bylo v první řadě udělat obtisk toho, co jste slyšeli od mých předřečníků, do území, které máme vymezené. Otiskem rozumíme, abych to vysvětlil, město. Město podání by mělo být město, v našem podání by mělo být město s lidsky přirozeným měřítkem, příjemným měřítkem, město s dostatkem zeleně a kvalitními veřejnými prostory. Město, kde nemají okna přednost, město sousedské, plné setkávání, kontaktů a město bezpečné, plné života. K tomu jsme si stanovili několik cílů. A těmi jsou propojení lokality s městskou strukturou, jak tady zaznělo, tak lokalita trpí poměrně velkou izolovaností z hlediska jak struktury objektů, tak hlavně dopravní zlepšení kvality prostředí, tak to je na snadě, ten úkol je na prvním místě. Dosažení pestrosti prostředí a odstranění nedostatků území. Popis lokality znáte, asi všichni jste místní a víte, o jakém území se bavíme. My jsme postupem práce vlastně stanovili hranice toho řešeného území a rozšířili je až na hranici střední lesnické školy do Burketovy ulice. To z důvodu dopravního napojení na silnici 1/20, jinak hranicí je přirozeně Pražská ulice, silnice 1/20 a Čelatovské ulice. Jedná se o území, které v těchto vytyčených hranicích má přibližně 14 hektarů. Stávající dopravní schéma vidíte tady na tom jednoduchém obtisku. O poručíkách ho uvedl poměrně obšírně, tak já to téma přeskočím a půjdu hlavním pilířům toho navrženého řešení. První pilíř je vyšší propojení centra města a lokality Svatý Václav. Lokalita západní strana města za silnicí 1/20 poměrně dynamicky roste. Rozvíjí se hlavně bydlení a vznikají úzké koridory pro dopravu, konfliktní koridory. My bychom chtěli posílit spojení centra města se Svatým Václavem samostatnou komunikací pro pěší a pro cyklisty, která je v co nejmenším souběhu s automobily. Druhým hlavním pilířem je již zmiňované napojení na silnici 1/20. Bylo vypracováno ve dvou variantách. Ta varianta, kterou tady vidíte jako první, tak ta se odehrává plnohodnotné napojení na silnici 1/20 pouze na pozemcích této komunikace 1/20 mimo úrovňovým kruhovým objezdem. A to je druhá varianta. Ta vyšla z práce pracovního podvýboru pro dopravu, kdy se kruhový objezd přesunul na pozemky města, živě zmíněný, a byla zhodnocen stav stávajícího mostu ke Svatému Václavu. Ten byl vyhodnocen jako dobrý, takže je věnován v našem návrhu pouze automobilové dopravě. Hlavním cílem napojení na silnici 1/20, to už tady taky zaznělo, to je všesměrné napojení lokality i městské struktury. Všesměrné, rozumí se všechny sjezdy, oba dva sjezdy od Prahy i od Českých Budějovic a rovněž na druhou stranu výjezdy na Prahu i na České Budějovice. Napojení na silnici 1/20 má dva body a ten jeden je vyveden prodloužení z Dvořákovy ulice, druhý po již zmíněném stávajícím mostě pro automobily do Burketovy ulice. Napojení na silnici 1/20, což je klíčový bod toho řešení, následuje napojení na městskou dopravní síť. Na městskou dopravní síť se napojujeme silnicemi nebo komunikacemi s návrhovou rychlostí 50 km hodině a máme dva napojovací body lokality. Jedním z nich je kruhový objezd na sjezdu ze silnice 1/20 a druhý nový kruhový objezd na křižovatce ulic Pražská a na Sněhadlech, což je prostor bývalého Strabagu. Když půjdeme po struktuře komunikací dál do území, dovnitř, tak navrhujeme další typ komunikace se sklidněnou dopravou, už jenom s návrhovou rychlostí 30 km hodině. To vidíte v té jižní části, tam se podporuje
začneme Dukovskou ulicí, tedy na Václavské části, a v jižní části našeho městské části, městské strany, se podporuje sklidnění Čelkovské ulice, sklidnění části Pražské ulice a ulice Výstaviště. A nová sklidněná komunikace, která propojuje severní a jižní bok kasáren. Ty nejklidnější komunikace z navržené hierarchie, to jsou obytné zóny. To je vyhlášková komunikace, obytné zóny, která si klade za cíl dávat už přednost pohybu pěších cyklistů a dokonce umožňuje i hru dětí, pokud je užívána tak, jak je správně. První navrženou komunikací charakteru obytné zóny by byla Vladislavova ulice. Druhou navrženou je obsluha jižního území lokality Kasáren. Tolik k té základní struktuře, která ještě umožňuje pohyb automobilů. Ta základní struktura je doplněna dopravní sítí už bez pohybu automobilů. A to jsou prostory, které navazují na propojení pro pěší a cyklisty. Prvním prostorem je závěr Čelákovské ulice, nové Malé náměstí a neboli Piaceta, na který navazuje most pro pěší a cyklisty v ose svatý Václav v centru města. A druhým veřejným prostorem je lávka pro pěší a cyklisty ve směru svatý Václav Portič v severní části území. Tady už vidíte schéma pohybu pěších a cyklistů v území. Je poměrně dbáno na to, aby jejich tahy co nejméně odkrávaly automobily. Podporují se tři hlavní tahy průjezdy území a ta první trasa je svatý Václav v centru města, to je ten zmíněný nově navržený most pro pěší a pro cyklisty a sklidněná Čelákovské ulice následně do ulice Národní svobody. Druhá hlavní trasa podporovaná je trasa svatý Václav, sídliště Portiče, řeka Otava, to je v té severní části. A třetí spojka, to je trasa Kasárna, řeka Otava. Dobrý den, já jsem teda architekt Křenek a pokračoval bych na té prezentaci, kde bychom opustili to dopravní řešení a nazvali bychom vám tedy konkrétně strukturu zástavby konkrétních domů a jejich funkcí. Prvním teda úkolem bylo hlavně vymezit a umístit budovy občanské vybavenosti. Konkrétně se teda jedná o budovy sportovní haly, budovu plaveckého stadionu a na základě vlastně zadání od pracovní skupiny umístujeme i objekt mateřské školky. Hlavním motem pro umístování té vyšší občanské vybavenosti je doplňování objektu okolo nového veřejného prostoru, takzvané Piacety. Ta Piaceta je vlastně umístěna na té pěší ose svatý Václav v centru města. Nachází se v závěru Čelákovské ulice. Je to dostatečně dimenzovaný prostor pro klidný pohyb pěších s dostatkem vysoké zeleně. Prvním objektem, teda, který tam umístíme, jak jsem říkal, je plavecký stadion. Ty rozměry toho objektu jsou navrženy s ohledem na stávající projekt, který je pod lesnickou školou a dle zadání té pracovní skupiny se jedná o samostatný objekt bez venkovní části. Druhý objekt je sportovní hala, který se nachází v severní části území a taktéž teda jako vzor byla brána teda projektová dokumentace, která byla zpracována pod lesnickou školou. To znamená, že ty objekty jsou přibližně stejně veliké. Objekty jsou umisťované co nejblíže k silnici 1/20 a fungují vlastně zároveň jako hluková bariéra, protože hluk vlastně je způsobený ze silnice 1/20 je pro to území enormní. Jsou tady vlastně nadlimitní hodnoty hluku i v samotném území Kasáren. Využíváme parcely s výbornou dostupností, a to jak vlastně z centra města, tak od svatého Václava a z Výstaviště. Jsou to vlastně parcely, které se podařilo využít vlastně díky zvolenému dopravnímu řešení, kdy využíváme vlastně plochy po stávajícím sjezdu ze silnice 1/20. Dalším důležitým bodem a výhodou je návaznost na stávající občanskou vybavenost, která je v místě. A to je vlastně blízkost středních škol, základních škol, například domova pro seniory.
Samostatné objekty můžou být budovány v etapách, to znamená samostatně, a samozřejmě se nabízí možnost, že mohou sdílet i technologické vybavení a zázemí pro pracování. Posledním tedy umisťovaným objektem území je mateřská škola, ta je umisťována teda v té severní části lokality Kasáren. Její umístění je zvoleno s ohledem na dostupnost. Díky nové pěší lávce by mohla být vlastně dostupná i z předměstí svatého Václava. Dále ta dostupnost je i se sídliště Portič a samozřejmě pro lokalitu Kasáren. Velikost toho objektu je přibližně dimenzováno na kapacitu 100 dětí, což je standardní čtyřstřídní mateřská školka. Teď se tady dostáváme k dalším domům, umisťovaným v lokalitě, a to jsou budovy pro bydlení. Hlavním cílem tedy bylo vytvářet lokality, které budou bezpečné a živé vlastně 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Umístění těch domů je lokalizováno do ucelených a chráněných bloků vlastně v té severní části a v jižní části. Dále jsou budovy pro bydlení doplněny i v Burketově ulice, i s ohledem tedy na historické tendence zastavovat tuto ulici a také jako podpoření té pěší osy, která vede nově ze svatého Václava do centra města. Důraz je kladen na sociální strukturu lokalitu, to znamená, že by zde měly bydlet tedy všechny sociální skupiny, aby byla udržitelná forma toho prostředí. To by samozřejmě mělo být podpořeno i různorodou skladbou bytů, to znamená, že by zde byly byty jak pro jednotlivce, tak až například pro rodiny s dětmi ve vyšších kategoriích. Výhodou tedy funkce bydlení je, že zajišťuje život v lokalitě 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, a tím vlastně vytváří prostředí, které mají vlastně sociální kontrolu. Proto vlastně i jsou zvukovány do takových ucelených celků, aby vznikalo vlastně živé a bezpečné prostředí. Co se týče výstavby, tak by měla být zvolen nějaký udržitelný přístup, to znamená, neměla by to být porce jenom pro samotné město, ale měly by se zde střídat různé formy výstavby od developerských po městské přes družstevní až například pro housing nebo například bydlení pro seniory. Dále tedy podél hlavních tras využíváme i partery budov, nejenom tedy pro funkci bydlení, ale tyto prostory by měly tvořit i příležitosti pro umístění služeb, které by vlastně doplňovaly potřeby těch místních obyvatel. Tím se vlastně dostáváme k té komerční vybavenosti. Tady v tomto případě konkrétně v samostatných objektech. Cílem bylo tedy podporovat lokální centra, to znamená místa, kde se předpokládá nejvyšší koncentrace lidí a pohybu lidí. To znamená, že vlastně sledujeme de facto hlavní dopravní tahy v území, což je zóna 30 v té severní lokalitě Kasáren, nebo například vlastně ta nová pěší trasa z centra ke svatému Václavu. Škála vlastně těch funkcí jsou od služeb v parteru přes administrativu ve vyšších patrech až například pro ubytování ve formě hotelu, sportovní ubytovny a podobně. Dalším tedy důležitým bodem v území je parkování. Cílem parkování a vůbec vlastně návrhu těch bloků pro parkování bylo uvolňovat vlastně plochy veřejného prostoru s cílem teda jejich věnování spíše pro zeleň a pro pohyb pěších. Z tohoto důvodu vlastně byly vytvořeny samostatné objekty pro parkování, aby vlastně zmizela ta povrchová parkoviště a mohly se místo toho věnovat spíše zelení. Objekty Lemovy silnice 1/20, tohle umístění je teda zvoleno záměrně, jak už jsem říkal, ta lokalita je významně zatížena hlukem z dopravy, to znamená, že tyto parkovací domy by zároveň tvořily jakousi hlukovou bariéru a vytvářely vlastně klidnější prostředí uvnitř toho území Kasáren.
Objekty by měly být doplněny nějakým stromařením nebo například nějakými zelenými fasádami, aby vlastně ten jejich objem co nejvíce zmizel. Z toho důvodu jsou vlastně sdružovány i s více funkcemi, že vlastně nikdy se nejedná o samostatný dům, ale do toho veřejného prostoru se většinou umisťuje nějaká funkce pod bydlení nebo například akomodační vybavenost. Samozřejmě, že kapacita by měla být dostatečná pro všechny dostupné funkce v tom území. Každý dům teda by měl sloužit jiným stavbám a jiným účelům. Tady konkrétně se tedy koukáte na parkovací dům, který je určen pro sportovní halu a plavecký stadion. Kapacita je počtená zhruba na 457 míst. Z toho tedy pro sportovní halu a stadion je zhruba 200 míst spočítáno. Komerční funkce přidružená zabírá zhruba nějakých 130 míst a je zde teda umístěn i prostor pro veřejný parking, který má zhruba 130 míst. Velikost vlastně míst pro tu veřejnost samozřejmě se dá navyšovat s ohledem na to, jak bude zrovna vytížená například kapacita pro sportovní halu nebo plavecký stadion. Budovu umístěme záměry hned na sjezdu ze silnice 1/20. Z důvodu, aby vlastně veškerá doprava, která může, tak v tomto bodě vlastně zastavila a dále vlastně nezatěžovala tu vnitřní strukturu města. Výhodou toho je i, že vlastně díky tomu, že sklidňujeme teďka nově Čelakovské ulici, se zde nabízí vlastně přímá sklidněná trasa, která vede vlastně až do centra města. Tady se tedy ukáte na parkovací dům jižního boku kasáren, který má kapacitu 300 míst a je tady určen pouze pro obsluhu té jižní lokality. A stejně tak tady v tom severním území máme dva parkovací bloky a ty mají kapacitu dohromady nějakých 325 míst. Samozřejmě by měly vlastně pokrýt vlastně celou potřebu těch parkovacích stání. Posledním tedy grafem, ještě který vám ukážeme, jsou celkové kapacity, kdy tedy ta obytná struktura, kterou jsme navrhli, čítá zhruba nějakých 482 bytů. To je číslo, které je počteno na základě nějaké základní kategorie bytů. Samozřejmě s tím pohybu času, jak bude potřeba, tak ty počty se budou samozřejmě mít s tím, jak velké byty bylo potřeba. Počet obyvatel je zhruba vypočten na 850. A posledním vlastně ukazatelem je hustota obyvatel, to znamená ta poslední řádka, počet obyvatel na hektar 154. Tady možná jen pro vaši představu, nějaká kolonie rodinných domů má hustotu 25 obyvatel na hektar, nějaká hustá výstavba, například Vršovice, mají třeba až 360 obyvatel na hektar. Samozřejmě, že s tou hustotou obyvatel se pak váží i vlastně ekonomičnost té výstavby a materiální infrastruktury, kdy vlastně by se nemělo podle nějakých příruček klesnout pod 100 obyvatel na hektar. Teď teda vám ukážeme nějaké prvotní 3D vizualizace z toho území. Já bych teda ještě předal kolegovi, který by předhodně ty vizualizace ještě komentoval. Naším cílem nebylo navrhovat jednotlivé objekty, ale cílem toho práce v podstatě by měla být charakteristika veřejných prostor. Charakteristika veřejných prostor tak, aby já jsem začal svých řečí úvodem vytvořit kvalitní město a kvalitní město je dáno kvalitními veřejnými prostory. Takže byť tady v tom modelu uvidíte nějaké tvary a nějakou odlehnost objektů, tak to rozhodně není cílem. To je samostatná oddělená práce. Využiju toho, že se díváme na tu jižní část toho obytného bloku kasáren a zmíním, že ta podlažnost pro všechny bytové domy byla určena na limit 5 nadzemních podlaží. Tady ta jižní část má 4 nadzemní podlaží, které lemují tu prodlouženou Dvořákovou ulici a uvnitř už scházíme na 3 nadzemní podlaží, které rovněž ty 3 nadzemní podlaží se drží na hranici těch stávajících zahrad domů na Pražské.
Uvnitř, teď se díváme dovnitř do toho jižního bloku, to je vlastně ta komunikace už charakteru bytné zóny. Správně by tam auta neměly parkovat, měly by tam být vyřazena místa pro zásobování, ale ty plochy zpevněné, ty už jsou pro hru, ty už jsou pro pohyb dětí. To je ta bezpečná zóna s omezenou rychlostí 20 km/h, napojená potom přímo na vjezd do toho parkovacího domu, který lemuje silnici 1/20. Přetáčíme se nad těmi dvěmi objekty technologického centra. Ta technologická centra vytváří poměrně velkou porci té nebytové funkce v území. Ta porce podle našeho názoru je tak velká, že je, aby to území bylo živé, bylo živoucí, aby tam ten život opravdu probíhal 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, tak je vhodná k doplnění. Je vhodná k doplnění, není vhodná k tomu pokračovat v dalších budovách občanské vybavenosti a vytvářet enklávy, které budou od 5 do 6 hodin do rána potom bez pohybu a bez speciální kontroly. Díváme se z nadhledu teď na parkovací dům, tam svítí v tom severním území. Máme tady zvolené dva charaktery pro zástavbu toho jižního a severního území. To severní území představuje ekonomičtější formu výstavby těch bytových domů, jedná se o pavačové nebo chodbové domy. To jižní území pracuje se standardními schodištěnými sekcemi. Oba dva typy území jsou univerzální z hlediska zastoupení možných kategorií bytů, to znamená od 1KK až po rodinné byty 4KK. Nastupujeme přes, teď procházíme tím nově navrženým malým náměstím a nastupujeme na pěší most pro spojení se svatým Václavem takovou formou parkové úpravy. Proč je zvolená takovýhle charakter toho přemostit? Je to z toho důvodu, že přecházíme poměrně rušnou komunikaci, která má obrovskou hlukovou zátěž, má obrovskou prachovou zátěž. Tyhle ty formy to není naše myšlenka. Běžně se používají pro překonání dopravních staveb typu železnice nebo i dálnic. Výhodou takového uspořádání toho mostu je, že přecházíte tu nepřátelskou komunikaci tak, abyste s ní nebyli v kontaktu. Je to úplně jiná situace, než přecházet řeku v přírodním prostředí, v tom přírodním korytě, kde ten kontakt je naopak z toho mostu žádoucí. Tak tady se mu bráníme a snažíme se umožnit těm pěším a cyklistům překonat tu nepřátelskou hranici co nejlépe. Ta doplněná zároveň filtruje bráh poměrně masivně i doplňujeme i do toho vlastně svahu potom té piacetě. Plavecký bazén a sportovní hala jsou navrženy tak, aby mohly být vystaveny etapovitě a zároveň aby měly spojení. To je v tom svahu kačkem, který by umožnil obsluhu a využití společných technologií. Stejně tak by mohlo být spojeno potom tady to duo těch občanských staveb s tím svým parkovacím domem. Teď se podíváme, ještě se projdeme po té lávce pro pěší v té severní části území. Tady vidíte jenom tu podlažnost naznačenou těch bytových domů, teda toho chodbového nebo pavlačového typu. Po pravé straně toho průjezdu, teď jedeme od Pražské ulice, po pravé straně by se využíval parter a nabízel by se využití parter jako obchodní, po levé straně už by byl obytný. Je zde zvolena stejná forma nástupu, parkovou úpravou na tu lávku, jinak pro všechny ty bytové domy, jak v té severní, tak v té jižní části platí takovéto milé pravidlo, pokud se podaří mezi bytové doby dostat dostatek zeleně a co nejméně automobilů, tak pak se bezvadně použije takzvaná měkká hraniční linie. To je vlastně místo, které už pak můžou probíhat kontakty s těmi kolejoucími ze sousedy. Jsou to vlastně předzahrádky, které jsou přímo třeba zvýšené, třeba jenom o 1 metr nebo 80 cm od přehledu terénu, ale využívá se toho k zabydlení, prostě k živoucímu charakteru té lokality pro bydlení. Tady přecházíme už jednoduchou formou toho mostku pro pěší, není to tak
je to sekundární podpora, ta sekundární podpora, sekundární překonávání té bariéry silnice 1/20. Při tom odáleném pohledu vidíte, že vlastně ty doby, které vytváří, které stojí jako bariérové, které jsou převážně určené pro parkování aut, tak lze doplnit jak vyšší formou zeleně, to znamená s prvořadím, tak i vertikální formou zeleně přímo na těch domech. Tam v pravé části už vidíte tu otevřenou formu těch parkovacích domů, které by bylo hodné doplnit potom vertikální zeleně. To je příjezd od Českých Budějovic. Přijezd od Českých Budějovic, teď se trochu vzneseme na to území, podíváme se z tačí perspektivy. Tady bych zdůraznil, že je velmi dobře vidět ta segregace automobilové dopravy a té dopravy pěší a cyklistické. Původní most, který je věnován automobilové dopravě, je vlastně zachován ve stávajícím průřezu. Ten stávající průřez mostu umožní doplnit bočovací pruhy do toho profilu pěší, jsou pěší věnován ten most. Nový pěší tady do ten modrý a na ten stávající nemají nadále vstup. Teď možná je dobře vidět i to, že byly doplněny pod ten stávající most 4 standardní pruhy, to tady zmínil poručík Greg. Je to vlastně podmínka, kterou ŘSD zmínilo jako podporu pro dostavbu nebo po dostavbě D4, té zbývající části propojení do Prahy, kdy dojde rozhodně ke zkapacitnění tady té komunikace, bude využívána více na spojení Praha České Budějovice. Do toho prostoru tady v tom modelu to možná vypadá zjednodušeně ta forma. Nicméně je dopravními inženýry prověřeno, že jak ta rampa, tak to vrácení toho prostoru odnostem do těch 4 průjezdních pruhů je možné. Sežení těch objektů podél linie komunikace 1/20 je záměrné. Máme pocit, že by ty projíždějící auta měly vědět, že jsou ve městě. A i ten sjezd, který jsme teď minuli, tak by měl upozornit na to, že se vyjíždí do městské struktury, to by mělo upovídat i chování řidičů a hned nabízí za tím sjezdem do městské struktury první ten velký veřejný parkovací dům, kde teda je první možnost, jak bez zásahu do té struktury, do té mřížky, do první města, odstavit auto a tu sklidinou komunikací se dostat do centra. Tady je možná vidět hezky srovnání toho výškového limitu. Pro vaši informaci, hlavní římsa těch objektů TCP je přibližně ve výšce 15 metrů nad zemí, což odpovídá tomu našemu zvolenému limitu. To jsou tři metrový podlaží, 5 nadzemních podlaží u těch bytových domů. To znamená, že předpokládám, že žádný z těch bytových domů nepřesáhne tuto výšku. A tady dole v té spodní části obrázku je vidět zapojení i formou zeleně toho stávajícího bytového domu. Ve městě mají to štěstí lidí, ne aut, to je heslo, to je moto, to je práce, vypůjčili jsme si od dánského architekta Jana Géla a děkujeme vám za pozornost. Já se jmenuji Smola. Předně poděkování do domejku z práce. A děkuju. A mě zajímá jedna konkrétní věc. Jste se opírali, že tam chybí ta administrativa. Protože jako v kontextu toho, co zaznělo na začátku, to demografický vývoj vzdělanosti, mě přijde a doufám, že všichni, kteří tam budou tyhle, nebudou pracovat v průmyslové zóně. Takže mě by zajímalo, co se opíráte, když vlastně říkáte, že to, co tam je TCP, že jako dostatečný pro to území. Já si dovolím odpovědět, administrativa je zastoupena objekty TCP a zároveň máme zastoupenou jako možné využití těch komerčních objektů, které lemují komunikaci 1/20. Na parkovacím domem ještě? Přesně tak, před ním i jako součástí toho parkovacího domu, to, co vidíte, to uspořádání, já jsem to předeslal, že to motové uspořádání a konkrétní objekty zatím jako nejsou cílem. My hledáme vlastně nějaký kompaktní tvar,
chráněný dostatečně, aby tam se dalo bydlet a zase naopak dostatečně izolující jako bariér, třeba kolem té komunikace 1/20 a s těma hmotama i s tím jednotlivými využitím se rozhodně dá pracovat a je to první razítko, je to takový první výkop. Se cítím osloven, protože jsem tu věc taky zmiňoval. Je to tak, jak říká pan architekt, vlastně celá ta studie teď bude muset být podrobena takovému zátěžovému testu, kde se vlastně ověří to jednotlivé konkrétní vlastně velikostní uspořádání v tom zadání. Stejné otázky si musíme klást i v tom bydlení. Že? Tam taky záleží na tom, jaká bude ta konkrétní cílová skupina, to zase souvisí s tím, jaký bude vlastně očekávaný výstup pro město, jestli to město jako zvolí strategii, jestli ty pozemky bude prodávat, nebo si je bude držet dlouho a prodávat už jako hotové projekty, nebo se někdo ponechá, takže to jsou všechno věci, které se budou muset teď teprve testovat. Proto ta prezentace je úplně na začátku a je poměrně dlouhá doba ponechána na další projednávání. Děkuji, paní. Chtěl jsem říct, že přestože se ten projekt vlastně liší od původního projektu v společnosti Partum, chápu, že ten budoucí objekt byl finančně nevhodný, aby se realizoval, ale vlastně je to mnohem lepší řešení podle mě z hlediska takového lidského že se tam dá pohybovat v těch prostorech pro osoby, třeba pěšky nebo na kole, že to je líp řešení než ten původní návrh. A akorát u toho prvního parkovacího domu u výjezdu bych asi volil možná páté rameno provést přímo do toho parkovacího domu, aby nezdržoval, vlastně by tam nemusela být křižovatka na té cestě k výstavišti, aby tam vlastně nebyly další výjezdy, tak bych volil třeba páté rameno pro výjezd parkovacího domu, jestli by to bylo možné. A zároveň někde řešit třeba na tom prodloužení té Dvořákové autobusové zastávky a počítat s nějakým propojením dálkové autobusové dopravy a městské dopravy, třeba nějaké křížení linek, vyčkávací zastávky jedné linky na druhou a podobně. Myslím si, že mezi těmi dvěma kruhovými objezdy, mezi Dvořákovou stávajícím kruháčem a tím kruhovým objezdem u té silnice 1/20, takže tam by mohly být autobusové zastávky. Takže autobus, který by vyjel po Budějovic, by se mohl na Dvořákové otočit a se pokračovat spát na Prahu a obrátit, než by tam ten prostor byl možný využít pro autobusy, které by bylo pro dálkovou dopravu a zároveň pro městskou. Samozřejmě myslím si, že tyto normy jsou dobré. Ohledně toho naplnění takovou kružní křižovatku, myslím si, že budou trošku problémy, řeknu, s rozhledem a připojením. Proto projektanti, kteří prověřovali, řeknu, veškerou tu dopravu, která je tady představována, tak přistoupili právě k tomu, že ten objekt je napojený samostatně. Myslím si, že tam je budovaný velikodočovací pluh a že jim právě ty normy nedovolily to přímo napojit na tu okružní křižovatku. Samozřejmě by to bylo ideální, ale to musí ty projektanti zpracovávat. Já jsem ten projekt tak konkrétně samozřejmě neviděl na prostorový uspořádání. Například pro ty zastávky určitě je to asi počítáno. Takže ten uliční prostor je dostatečně dimenzovaný na to, aby tam celé okolně mohly vzniknout ty zastávky autobusové. Jestli se počítá se zadržováním vody, se zelenými střechami a s městskou výstavbou, možná něco z toho tady bylo už řečeno. Zadržování vody standardně se předpokládá systémem vysokoúrovňových retencí, to znamená, když se budeme bavit například o tom bloku bytových domů, tak tam se retenuje nejprve u jednotlivých objektů nebo u skupin objektů a následně v těch společných komunikacích. My nemáme zatím k dispozici, když jsme takové podrobnosti, abychom měli hydrologický průzkum, abychom měli filtrační koeficienty a věděli přesně, jak se tam
s tou vodou bude zacházet. Je možné, že pokud to nebude sakování dostatečně vhodné, tak bude muset přebytek vody být odveden někam i do řeky Otavy. Zelené střechy samozřejmě ty se nabízí stejně tak jako vertikální forma zeleně, jak jsem popisoval třeba u těch jako vhodná fasáda u těch parkovacích domů nemující komunikaci na Romana 20. Jak bylo řečeno, zatím tady máme návrh zástavby a co se týká městské zástavby nebo podílu té městské zástavby v té lokalitě, zatím jsme asi úplně na začátku. Já myslím, že více nám řekne právě zmiňovaná koncepce bydlení, která by měla být hotová někdy v červnu letošního roku. A z té by mělo vzejít ta potřeba do budoucna, jaké byty by město potřebovalo. Samozřejmě nezastírám, že už jsme v tom podnikli nějaké kroky, bavíme se o možných způsobech. Já už jsem jednala i s paní ředitelkou Státního fondu rozvoje bydlení, abych se ptala na ty způsoby financování, které by případně v budoucnu připadaly v úvahu. A zatím na městské bydlení jako takové, jako standardní nájemní, zatím žádné formy financování výhledově nejsou. S čím bychom mohli počítat, je maximálně podpora například družstevního bydlení, která by měla být na světlo světa někdy do dvou let. Dobrý den, já bych měl takové dva dotazy. Normálně jeden se týká křižovatky u Cadillacu v tom místě v případě, že nebude použita varianta 1, to je ten velký kulový objezd. Je tam spočítat nějak tady, že ta křižovatka bude taky dostačující. A jestli ta křižovatka vůbec bude v Moskvu, bude tady být takhle technicky připojená? To je jeden dotaz, a opak mám ještě teda jeden druhý, jo, a ten se týká teda, že moc nerozumím tomu, proč je vlastně ten pavelský bazén, o kterém tady vedeme dlouhé diskuze, koncipován prakticky do nejmenšího prostoru, když teda jeden z těch důvodů, proč bazén vedeme pro městskou školu, byl málo prostoru, a tady je koncipován ještě na daleko menším, já si myslím, že tady neudělím, ale asi to máte dobře vypočítaný. Děkuji. Jestli jsem dobře pochopil, jde vám o připojení silnice od Prahy na ten most, nebo který připojení jste? Jde mi, jestli sjezd od Prahy směr na Cadillac a sjezd ten stávající most. Takže ty nový rampa, ta jedna nová rampa a stávající rampa. Nová rampa a stávající rampa, křižovatka nahoře Kubovňová, ten sjezd a Strakonickou silnici. Samozřejmě tohle to je, řeknu, v kompetenci odboru dopravy v Budějovicích, připojení této křižovatky. Projektanti, kteří s tím pracovali, tak samozřejmě dodržovali normy, museli. Jižkově to tam všechno vycházelo, samozřejmě kapacity, průjezdnosti a tak dále ve studii nebyly prověřovány. Ale předpoklad je, že v této části nebudou například jezdit kamionová doprava. Jo, uvažuje se o tom, že příjezd od Prahy bude, řeknu, do nějaké, řeknu, tonáže například, protože není požadavek, aby kamiony zde zajížděly. Takže proto například těžká doprava bude odkloněná a zde by, nebo je předpoklad, že by zde nejezdila. Podobné typy, co si pamatuju, jsou například, řeknu, v Německu a tak dále, takže si myslím, že tyto typy křižovatek vyhovují. Samozřejmě bude to muset být v další podrobné dokumentaci prověřeno, zda to opravdu vyhoví. Pokud by se tam, řeknu, neudělal ten sjezd od Prahy, tak si myslím, bohužel je to škoda, protože budeme muset opět sjíždět do Bešic nebo jezdit až, řeknu, Šance, ale pro rozvoj této lokality to nemá zas tak významný podíl na tomto území. Kdyby se to nepovedlo, nevím z jakého důvodu, předpokládám, že se to povede, tak si myslím, že to tam může být i nemusí. Ale říkám, není to prověřené v takové podrobnosti, je to opravdu studie. To nejde, řeknu, do takové podrobnosti udělat. Ještě tam byl dotaz na bazén.
Zadání velikosti pro bazén, už jsem tady říkala, vycházelo z projektu, který máme. Takže ta plocha, kterou vidíme teď navrženou, tak je přesně plocha bazénu, která byla pod lesnickou školou. Což je ještě větší, než máme v současné době pod trampami. Takže jedná se o 8 dráhů 25, dětský bazén plus ještě jeden další bazén a veškeré ostatní prostory a zázemí, které jsou potřeba. Takže tu plochu, která je tam vidět, tak přesně odpovídá projektu, který už máme. To, že to je bezvenkovní plochy, tak to vzešlo tedy ze zadání komise už v momentě, než vlastně jsme věděli, kde ten bazén bude stát. Většina členů navrhla bazén pouze jako vnitřní, bez venkovní části, s tím, že v této lokalitě tedy je venkovní plavání nevhodné. A to, že se architekti rozhodli ho dát právě do tohoto místa, tak to už bylo čistě na jejich rozhodnutí. Já bych doplnil jenom jednou rychlou větou. To umístění se jeví jako velmi vhodný právě kvůli vyšší dostupnosti. Je to za prvý v lokalitě, kdy je tam sdružena vyšší občanská vybavenost, jsou tam zmiňované střední základní školy a hlavně ta vyšší občanská vybavenost nově navržená sportovní hala s bazénem je na té vytížené vyšší ose a na bezvadné dostupnosti z centra města. Takže to byl asi ten náš hlavní motiv, proč jsme ten bazén takto umístili. Paní Kuskova, můžu. Je to váš závisky, já jsem se vlastně zeptat jenom na ten bazén, takže to bylo zodpovězeno a druhá věc byla prosba, jestli by tam šlo vrátit ty krásné vizualizace, které by mohly inspirovat i další dotazům procházení. Děkuji. Já se zajímám o to, jestli pracovní skupina již v této fázi, kdy vlastně se spolu podílela společně s ateliérem FAKT na této studii, prezentace byla velmi pěkná, jestli také diskutovala nebo se snažila odhadnout časové horizonty realizace a naplnění tohoto prostoru 5 až 6 hektarového. No, v téhle fázi my jsme to samozřejmě, tak jako když jsme měli to dopravní řešení, tak to si samo o sobě o etapizaci říká, protože bez jedné úpravy nemůžeme udělat druhou a podobně. Ale v současné době architekti mají rozpracovaný návrh etapizace, který bude samozřejmě součástí té územní studie. A ono bez té etapizace to nepůjde samozřejmě ani ekonomicky. Jak už jsem říkala, i podle těch etap bude následně zpracováván regulativ území. Ale zatím ještě nemůžeme nic konkrétního ukázat, je to ještě v plánkách. Děkuji. Dobrý den, já jsem Pavel Šeble. Já jsem se chtěl zeptat, tady jak se na to dívám, tak ten bazén i ta sportovní hala jsou tam jakoby nacpaní do těch míst, které nám pohledu nejsou nějak moc lákavý a jsou v podstatě všechny teda vedlý dálnice, protože to městské dálnice. Banka říkal, že tam projede 14 000 až 23 000 aut. Tak zase bylo tady, nevím od koho, že ta lokalita je vhodná pro venkovní bazén. Já si taky myslím, že jako bazén a sportovní halu vedle dálnice není jako vhodný. A myslím si, že by se obecně k stavbě mělo přistupovat tak, že nejdřív musím vědět, pro jaký typ
tomto případě bazén a sportovní hala je vhodný jaký místo, a ne, že teď mám tady nějaký volný pozemek a na tento prostě plácnu. Jako myslím si, že třeba pro bazén a tu sportovní halu by bylo mnohem lepší místo na výstavišti vedle zimáku, kde by se to dalo propojit. A tohle to je v podstatě kousek odtaď. A kde by na to bylo místo, nebylo by to u dálnice, bylo by to u řeky, bylo by to u centra a mohlo by se to propojit se zimním stadionem. Já si dovolím odpovědět, já si myslím, že jsme tam úplně neplácli. Vomalo ty budovy občanské vybavenosti takového typu halového, jako je sportovní hala a plavecký bazén, lze docela s úspěchem použít jako bariérové domy. A tady se hodí bariérové domy kvůli té extrémní zátěži hlukové, kterou 1,20 má. Jestli jsme pojmenovali ty dva pozemky jako pozemek pro bazén a nebo sportovní halu, tak to tak být nemusí. Může to být klidně tenisová hala, může to být jakákoliv jiné, jakýkoliv jiný objekt občanské vybavenosti, ale prostě to umístění má výbornou polohu, dobrou pěší dostupnost a má to hlavně synergii s umístěnými dalšími objekty, a to jsou hlavně ty střední základní školy a bezvadná dostupnost z nich. Takže to nás vedlo. Jestli je možné s bazénem putovat dál po městě, tak podle nás určitě je to možné dál. Už putujeme 15 let, tak můžeme putovat další roky. Já bych měl dva dotazy. Jeden je zásadní koncepční vůbec, jakým způsobem bylo tvořeno zadání pro zpracování téhleté územní studie, protože to prostě nikde nebylo zveřejněno. A v té souvislosti by mě zajímalo, jakým způsobem se řešil vztah I20, o které se dlouhodobě vidí, a všechny urbanistické studie, které kdy byly zpracovány, že to je největší problém města Písku. A tady v podstatě tím řešení území kodifikujeme, dáváme, tak vlastně jako vypřiznáváme to, že tam bude. Zvažovala se vůbec alternativa, jako třeba zvažoval architekt Starčevič ve svých předchozích studiích, že se z toho udělá městská třída a začne se znovu mluvit o vymístění průtahové dopravy města Písek vnějším okruhem Písku. To je můj první dotaz, vlastně nějaký zásadní, protože to by velmi zásadně ovlivnilo celkový koncept řešení tohoto území. A druhý dotaz, který je podle mě taky neméně důležitý, bavíme se tady o největší investici města za novodobou historii. Totálně největší horizontu, řekněme, 50 let naplněnosti tohoto území. Bylo by taky dobré se možná bavit o tom, co to bude město stát. Co jsou veřejné investice, kolik budou investice do infrastruktury, kolik bude z toho podíl do objektů, protože když si spočteme jenom ty dva objekty té veřejné služby, to znamená sportovní halu a bazén, tak jsme na 500 milionů, to je veškerá rezerva města, kterou tam máme. Nebavíme se o mostech, nebavíme se o silnicích, nebavíme se o infrastruktuře území, nebavíme se o objektech, které tam město chce dál stavit, jako parkovací domy, bytové domy a tak dále. Bude na to vůbec město mít, je to velká otázka. Tohle to je několika miliardová investiční akce. Takže by asi bylo docela fajn možná počítat od samého začátku a kreslit to, co je reálně možné. Vlastně z rozpočtu města. Já začnu od konce, než abych ti odpověděla. Já myslím, že ty reálné možnosti tady zrovna vidíš. Tohle je ta ekonomická varianta. Ta varianta drahá byla vidět na tom úplně prvním obrázku, to znamená, to je ten mimoúrovňový kruhový objezd. Tam se samozřejmě říkal o obrovskou investici a proto jsme v rámci té pracovní skupiny a hlavně tady architekti a ta koordinační skupina pro dopravu odvedla obrovský kus práce v tom, že jsme se snažili využít ty stávající hlavně dopravní stavby a jenom je upravit tak, aby nás to nestálo tolik peněz. Tím, že se snažíme jednat s ŘSD, tak pokud budu mluvit celá konkrétně, tak máme příslib na financování té nájezdové rampy od Prahy
a financování obou sjezd, obojího tady sjezdu a nájezdu od kasáren na 1/20. Dále nám bylo velmi doporučeno žádat o financování toho přemostění pro pěší, možná obojího, ze Státního fondu dopravní infrastruktury, který přispívá až 90% na přemostění právě takovýchhle důležitých nebo nebezpečných dopravních tahů. To znamená, že bychom ty úpravy, vlastně, které se týkají 1/20, měli z větší části podchycené. Další možností je ještě úprava tady toho mostu, který patří kraji, takže s těmi bychom se taky rádi dohodli na nějaké případné spolupráci. To znamená, na městě by ležela tíha tady vybudování té struktury v území kasáren. Samotný kruhový objezd, já tady nechci házet čísly, ale pokud se jedná o takto úrovňovou stavbu, tak se nejedná o zlikvidování žádného ročního rozpočtu ani o miliardy, no, jedná se o řády milionů korun. Takže v tomhle ohledu si myslím, že tahle varianta je opravdu velmi reálná a držíme se opravdu při zemi, byť to takhle vypadá jako velká akce. Teď mi jenom připomeň další otázku. Objem finančních prostředků. Já jsem to říkala jednou. Součástí toho bude ekonomická rozvaha, etapizace a s tím i financování nebo plán na financování třeba i technické infrastruktury a i návrh možného financování té bytové výstavby. Ale takhle daleko ještě nejsme. Můžeme to potom se domluvit, můžeme to tady prezentovat samozřejmě při tom dalším projednání. Tam už to opravdu by mělo být součástí toho představení. A ještě si se ptal na jednu věc, ale už si... To možná řeknu já něco. Otázka se tedy obchvatu, všichni dobře víme. Nebavím se o severní, co je přeložka mezi Strakonicema. Ne, já už vím, co jsi se ptal. Ty jsi se ptal, jestli se uvažovalo o sklidnění té 1/20 a o tom úrovňovém napojení. Tak my jsme tuhle variantu měli a předložili jsme ji na prvním jednání na ředitelství silnic a dálnic, kde jsme jednali s paní ředitelkou Hruškovou, kde byly i její kolegové, kteří tady to řeší. Když jsme to tam předložili, tak jsme viděli úplně šok v jejich očích, že touhle cestou tady absolutně ne. To znamená, že pokud bychom se rozhodli na tom trvat, že budeme mít tady úrovňové napojení, tak je to další projekt do šuplíku. Oni nám v podstatě řekli, že jakékoliv sklidnění nebo zpomalení dopravy nepřipadá absolutně v úvahu, natož návrhy například na světelné křižovatky a úplné zastavení aut v téhle lokalitě. Takže tohle cestou samozřejmě jsme zkoušeli, ale myslím si, že v příštích 50 letech to nebude připadat v úvahu. Já to stejně možná doplním, jenom v těch studiích, které ministerstvo dopravy různě zpracovává, tak ten tak Plzeň, Budějovice stále ještě existuje a je to varianta, se kterou ředitelství silnic a dálnic nějakým způsobem počítá. To samé jako s dokončením D4 až do Písku víceméně. A naší snahu je, aspoň v tuhletu chvíli, část té dopravy nebo tlačit nějakým způsobem na to, pokud se připravují další studie nějakých dopravních řešení v té úrovni západovýchodní, tak tlačit na to, aby se zrealizoval právě severní obchvat a to napojení směr Plzeň-Tábor, aby šlo skutečně tím naším směrem a tím naším obchvatem, čímž by se vyřešilo celá řada komplikací, ať už tedy do určité míry napojení svatého Václava nebo té části, která je, a nemuselo by to jít jenom Duketovou ulicí, a to samé samozřejmě odpojení části té těžké dopravy
mimo písek. Jo. Je to písek dokoliv zborovské. Ale tohle to není ani za mě ani v silách, ani v ekonomických možnostech, ani, a teď si nechci jako oceňovat, ale ani ve vyjednávacích možnostech města Písku. Ještě zareagovala na tu část otázky ekonomickou, které doplnil, to říkala paní místostarostka, že ta ekonomická studie, která by měla být vlastně součástí toho vyhodnocení, nebude obsahovat jenom tu složku nákladovou, ale i výnosovou. To znamená, bude třeba udělat model i v alternativách, protože ty stavby, jak ty veřejné, budou mít svoje výnosy, tak i ty byty, které budou nějakým způsobem fungovat, ať už jako nájemní, nebo budou ponechány jako trhu. A vlastně teprve z vyhodnocení toho modelu bude možný jakoby hledat přesnění toho konkrétního řešení. Já jsem se ptal, to s tím souviselo. Ptal jsem se, jestli s tím pracovala komise, jako při formulaci zadání, který ještě nikdo veřejně neviděl. Tak jestli s tím vůbec komise pracovala, protože do posupení ani tady nebylo odprezentováno jediné číslo. Já mluvím sám zase, v té komise se tato věc jako je na plánu, že bude. To znamená, že teď žádná čísla nejsou, ale až budeme mít nějaké první výstupy, tak se plánuje s tím, že se to vyhodnotí. Dobrý den, Jiří Soumar. Já mám několik otázek. První otázka, ta bude mířit k panu Dvorníkovi, on už ji položil, samozřejmě ta finanční otázka je nejklíčovější. Do té doby můžeme malovat mimo úrovně více životky, jak budeme chtít, takže tam se jenom připojuje k tomu otázku s ekonomickou stránkou a tím náhledem. Druhá otázka míří na to, proč součástí není hotel, který byl v několika variantách předtím. Ten hotel je velmi důležitý pro sportoviště, které je velmi blízko. Jezdí sem i z cizích zemí sportovní týmy a jejich ubytování na hotelu Arena, Sport Arena je nedostatečné. Vlastně tyto týmy by cestovali přes celé město, kapacitně odpovídá Hotel Amerika a podobné hotely. Takže proč součástí není hotelový komplex? Dále, kolik domů se plánuje zbourat při připojení na Dvořákovou ulici? Je to vychází na tři domy v současné chvíli podle té studie, tak já bych na to znal odpověď. Kolik domů se plánuje, že bude zbourat na napojení na kruhovou křižovatku k Dvořákově? Čtvrtý dotaz je velmi klíčový. Město zde má obrovský prostor a ten prostor mnohem více než Diffy zastavuje parkovacími domy. To znamená, ten objem parkovacích domů, jestli jsem to rychle prošel, je stejný anebo vyšší než bytová zástavba. Ve chvíli, kdy developer, pokud to bude prodáno, má povinnost ta auta dát pod zem. Proč se zde neuvažuje nad tím, pokud tedy nemají být auta součástí struktury tohoto území, proč neparkují pod domy v nějakém velkém celku? Je to i příjemnější pro lidi, přijedou z dalekých nákupů, z obchodních center a nemusí přes polovinu území s těžkými taškami z nákupy jednoduše nastoupí do výtahu a z toho parkoviště odjedou do svého bytu. Takže na to bych se chtěl zeptat, proč na městských pozemcích přistupujeme k tomu, že tam budujeme parkovací domy, když by měly být součástí podzemního parkování v rámci objektu. A pátý bod je omluva panu Krajicovi, kdy jsem v novinách nesprávně uvedl, že studie stojí 2,5 milionu korun, stála plus ještě 250 hodin, je samozřejmě klíčových, bude stát 1,1 milionu, takže se omluvám. Díky. Já jsem si to bohužel teda nepsala, ale nebude to napovídat určitě. Já jo, začnu tím parkováním. Nikde není psáno, že developer si nemůže udělat třípodlažní podzemní parkování. Samozřejmě může, tomu vůbec nikdo bránit nebude, pokud ty byty potom od něj někdo koupí za tu cenu, do které se to promítne. Jenom upozorňuji, že se uvádí cena za jedno parkovací místo v podzemní parkovací garáži. Ta investice 500
500 tisíc až 1 milion na jedno parkovací místo. Parkovací místo v nadzemním parkovišti se odhaduje na zhruba 100 až 300 tisíc za jedno parkovací místo, tak tam je obrovský rozdíl. A my jsme právě se bavili o tom, že by ty byty měly být dostupné, zvlášť ty, které by případně budovalo město, startovací byty pro mladé rodiny. A bavili jsme se o tom, jak to nejvíce zlevnit. A pokud tam budeme dělat podzemní parkingy, tak to byty vůbec nezlevníme. To tady bylo řečeno. Jsou tam vyznačené komerční prostory. Samozřejmě, ale můžete tam mít luxusní byty u té 1/20 z podzemní garáží, kde stejně nikdo bydlet nebude chtít. Je to k diskuzi samozřejmě a potom už asi je to otázka poptávky a otázka toho trhu. To samozřejmě, ale pokud nabídnete v této lokalitě 1000 bytů v Písku, nebo 480, tak i tímhle regulujete tu hodnotu těch bytů. Jo, tak potřeba si uvědomit, že i počtem bytů regulujeme v Písku celkovou hodnotu bytů. Když to nabídneme o polovinu, než se mluvilo, tak tím automaticky zvyšujeme tu cenu, protože to skoupí stejně lidé, kteří dneska na to mají. Jo, takže tady jde o to, že počtem bytů se reguluje taky jejich cena v celém městě. To samozřejmě, tady není dáno, jaký poměr budou městské byty, jaký poměr bude komerční bydlení, které bude nabídnuto developerům. Čím víc jich město nechá a bude tam regulované bydlení s nějakým stropem nájmu, tak samozřejmě tím můžeme regulovat ceny, to samozřejmě. Já si myslím, že tohle asi zatím taky předčasné, není vůbec jasný ten poměr. A to je asi na sociologický průzkum možná, a vyjde to taky z té koncepce určitě, co je v Písku potřeba. Potom, co se týká hotelů, zaznělo to tady už při prezentaci architektů, v těch parkovacích domech nebo v těch izolačních domech 1/20 jsou prostory pro komerční náplň, může to být právě například hotel. Už v předchozích studiích, které dělal mimo jiné pan architekt Vavek před 5-6 lety, co já si pamatuji, tak právě hotel byl součástí toho území v severní části a bylo jasně řečeno, že hotel by měl být nabídnut právě pro soukromé investory, takže tady se určitě meze kreativity nekladou a kdokoliv by měl zájem hotel vybudovat, tak si myslím, že prostorný bude. To, co jste říkal úplně na úvod, že bychom si měli rozmyslet, na co máme a na co ne, já si myslím, že aspoň něco nakreslit musíme, ale to se odpíchnout. Ono říct, jako na co máme a teprve potom něco dělat. Já opravdu stojím za tím, že jako město se asi musíme určitě postarat o kompletní technickou infrastrukturu. Takže vytvoření té základní struktury dopravní a napojení na sítě bude na nás a tohle řešení zatím vidím jako velmi schůdné a samozřejmě, že nebudeme mít na to, abychom to celé zainvestovali najednou, ale od toho budeme mít nějaký návrh etapizace, budeme mít studii proveditelnosti a bude potom na nás, pro co se rozhodneme, jestli do toho půjdeme a jakou částkou a v jakém časovém rozmezí. Ještě prosím to otázku na ten počet domů na tady ten náš návrh předpokládá, tedy zbourání dvou domů existuje dopravní řešení od pana inženýra Čeprátka, které má průjezd i po zbourání jednoho objektu. Já bych možná ještě doplnil tomu parkování, tady vidíte kompromisní variantu. Jo? Ono samozřejmě, že se nabízí využití pro ty parkovací domy jako bariérové domy. Pokud chceme vytvořit kvalitní veřejný prostor mezi těmi bytovými objekty, tak prostě tam ty auta parkovat nemůžou. A pokud je dáme pod zem, tak volíme nejdražší variantu, která se nabízí.
a de facto pak vylučujeme to ekonomické stavění, to komunální ekonomické stavění, jo, developerské stavění, budiš. To se hodí klidně i tři patra pod zem, když se to prostě developer spočítá a vyjde to, ale město tady hledá variantu kompromisu, dostatek zeleně, klidný, bezpečný pohyb kolem domů a možnost stavět za nějaký standardnější částky, než prostě komerční. Tak. Děkuji. Já se jmenuji Marek Anděl, jsem člen pracovní skupiny taky a budu reagovat asi na pana architekta Zborníka především, protože on chtěl slyšet nějaký čísla. Já musím říct, že často říkám, že třeba používat selský rozum a ty čísla za mě, jak si myslím, že to asi dopadne, tak to, co řekla paní místostarostka, že dobře dopadne to, že vlastně ŘSD a Státní fond dopravní infrastruktury a podobné organizace zaplatí ty stavby, které se týkají té silnice 1/20 a těch sjezdů a podobně, tak samozřejmě za městem bude stavba plaveckého bazénu, bude za městem stavba sportovní haly, bude za městem výkup nemovitostí, které na jejich místě dneska má být nějaká dopravní infrastruktura, budou za městem ty místní komunikace kruhové objezdy. Takže když vám řeknu můj názor, co si myslím jako člen té komise, jak to asi tak bude vypadat, tak město dneska má na účtech, dejme tomu 400 milionů korun, z toho už několik set milionů je tak nějak zablokovaný, tak už je to na výstavbu seniorského domu Zolova ulice a podobné další věci. Tak za mě plavecký bazén tak, jak je, když si vezmeme, že už tam nebudou ty venkovní prostory, tak se budeme bavit někde 250 milionů plus. Sportovní hala se budeme bavit dalších 250 milionů. A ty kruhové objezdy, když se čteme s těma komunikacemi, výkupem těch nemovitostí a likvidací těch nemovitostí, tak se můžeme bavit někde do 100 milionů korun. Tak to je tak dobrý odhad toho, co to bude stát. Za mě, když já přemýšlím nad tím, o čem tam diskutujeme. Takhle a další věc, já jsem chtěl ještě, pardon, já ti když tak odpovím ještě. To chci říct, já se k tomu vyjádřím. Za mě to je důležitý, jsem vždycky zastával názor, že město tam nemá stavět žádný dom, že má vybudovat tu infrastrukturu komunikací a těch věcí kolem. A potom s podmínkama, tak jak jsme se bavili na té komisi, a jak to tady zaznělo od pana architekta, že tam budou jasně dané limity, jak velká hmotová zástavba těch bytových domů bude a kolik pater kde bude, tak potom ty pozemky už přímo pro ty stavební, pro tu bytovou výstavbu si myslím, že město by mělo prodat developerům s podmínkou právě výstavby těch parkovacích domů nebo zajištění parkování pro ty obyvatele, co tam budou bydlet, protože jako město si myslím, že nemá být developer a hlavně na to ani nebude mít peníze, a kdyby je náhodou někde našlo, tak bude pokřivovat trh bytový tady ve městě. Možná Pepa, jestli ještě tam něco chtěl? Tím se vracíš do úplně stejného stavy, a pokud část území zastaví bytama a k tomu úplně stejnou část zastaví parkovacíma domama, tak ten developer přece má dát nic dál, protože bude na tom vydělat. To znamená, pokud on bude participovat na výstavbě parkovacích domů, tak se tam dá veškeré ty náklady samozřejmě na dům, tím pádem ty byty stejně zdraží. A teď teda jde 200 milionů na to, 200 tisíc na to místo, pokud kdyby byly zakupaný, anebo teda jestli budou stát, versus když by město mohlo prodat větší část, tedy developerovi, který by realizoval parkování pod domy. Jo? Je to jako ekonomická prostě příčka a ABC varianta. Jenom tím chci říct, že zastavěnost parkovacími domy je podobně velká jako bytovými domy. To mi nedává mi to logiku ve chvíli, kdy město staví největší projekt na následujících 30-40 let a bude se potýkat i do budoucna s problémem bytů. Máme poslední 4 minuty. Na tohle jste chtěl odpovědět, nebo to byl pouze názor? Takže názor, takže tamhle je poslední vyžená ruka. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat,
data. Jako občan mám k dispozici usnesení zastupitelstva města, mám k dispozici smlouvu, kterou schválilo zastupitelstvo města, a to jsou veškeré data, které mám jako občan k dispozici. Tak se dostaneme sem s KOKem a máme už tady připravenou celou lokalitu kasáren, rozšířenou o Bruketu v ulici, hádám. A bazén úplně v Čelkovský, úplně někde jinde. Tím pádem bych se chtěla zeptat, co po nás, jako po veřejnosti, vlastně chcete připomínkovat, z čeho máme vycházet? Já jsem na úvod říkala, že tohle je vlastně základní výkop. Takže vycházíme z toho, co vidíte tady před vámi. Nikde není dáno, že takhle to bude i za 3 měsíce, 4. Dále se na tom bude pracovat, takže je to na vás. Já se rovnávám se základním výkopem u studie sídliště Jej, kde se teda základní výkop odrazil jenom v pozemcích a co na tom má stát. Ano, ale můžeme to měnit, to není přeci odsouhlasené, není to závazné, můžeme nad tím diskutovat. To samozřejmě můžete, pokud proto máte pádné argumenty, tak můžete. Necháme to prověřit asi, uvidíme. No jistě. Dámy a pánové, dovolte, abych vám poděkovala za dvojnou účast jménem pracovní skupiny. Pokud jste své náměty, připomínky psali na ty papírky na tom prvním stolečku při vchodu, je můžete nechat. Případně, jak už jsem zmiňovala, bude celá studie na webových stránkách města, je vytvořený facebookový profil a je tam i kontakt na městského architekta, kam můžete své náměty posílat. Děkuji a příjemný večer.